vás všechny u dalšího dílu ze série Máme koně ze serveru Smartcraft. Čau pájo. Dneska budeme asi dostavovat ten hrad. Pak si dělat věci prostě. Pak před chvilkou umřel. Takže všechny věci jsou někde, nebudu říkat kde. Proč tak mluvíš a v žádný ploty nemám? Mluv normálně, pájo. Možná uslyšíte, jak žvěkám. Mám žvěkačku. Doufám, že nevidíte moji ruku. Pájo, nech toho. Patry dělá blbosti, že mluví prostě jiným hlasem. Fakt? Jako... A auto mě můžeš mlátit. Čekat, ale ona tady není reska nebo co? Já jsem zabil koně! Zabil? Já nevím. Já jsem taky bouchl koně. Tak toho nech. Jo, pa, ale už natáčíme, víš to? Dobře. Ty rozumíš, že se koně. Cože? Proč jsou samý hnědý? Dobře, ty rozumíš, že ty jedny a ty samý. Jo, fuck. Dobře. Pak už se rozhodl být normální človíček. Pájo? No? Co budeme dělat? Nevím. No. Nepostavíme ty dvě věže na druhých koncích? Pájo? Ha, nevím. Já tady rozmnožu koně, to je moje práce. Drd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 
Kde vezmu teď prase? Já mi můžeš jít hledat. Povoluji ti to. Vyberu to tam. Fakt. Jak jsi tam dostal tak rychle? To bylo dobré. Ty jsi jeskyní. A já si musím poškrábat na noze. Kurník. Ty do čeho drkáš? Vyňte. Já jsem na to drk ten blák. Ježíš! Na telefon je nějaký kluzek. Fno. Je tady i voda, i láva, i obsidian. Pajolik to. A to mi volám, to pání. Jde nic nebere. Můžu nebere, že máš zlatý jablko. Ne, jo, mám. Já jdu stavět další věži. Já se koupnu právě. Ale tím to kazíš. Kam stromeček? Žádná. Tady je posekám další stromeček. Stromečku, dej mi dřevo. Ano. Dej mi dřevo, díky za dřevo.
A ty mi dej taky dřevo stromečku. Je, to vypadá hustě. Co vypadá hustě? Co podívat. To jo, hej. Ale z dálky nejdu vidět ty koně. To je náhodou dobrý, že třeba když to někdo, když tam někdo bude, tak je neuvidí. Třeba dej mi dřevo. Proč mi připadá, že bouřka? To není bouřka, to je jenom ten monitor. Ale nebo ne, je bouřka. Jak to víš? Dobře, to slyším. Ty ne? Já slyším jenom monitor. Tak to jsi hluchý. Tady to ještě, tady. Já teď nevím, co mám mluvit. Co mám mluvit? Já taky nevím, co mám mluvit. Tak aspoň nemluv v blbosti. Mám kytičky. Mám tady kytičku. Je. O? Co děláš? Já bych pak šel navrát PvP. Mě to nebaví PvPčku. Já si půjdu. Máme nějaký dřevo? Máme. Ti dám. Ne, tady máš dřevo. Musíme zjistit, jak se... Puštit do rezidence. No tak takhle, my jsme to věděli. Ale... my jsme to věděli, ale nevěděli jsme, jak udělat, aby mohl dočest... Tak, pak jdu na verb PvP. PvP. Ježiš, já mám to železné brnění. Takže nevím, jestli to zvládnu. A snad jo. Já zabiju někoho zde, já tak budu borec. A tamhle někdo je. A tamhle někdo hezky je. A já nemám šípy, já jsem si totiž nevzal, jak debil. Pojďte ne. Umřeš. Něco se mi zakuckalo. Musím si dát zlatý jablíčko. Koni pasové se mi tady pletou. Lak? Takhle si koupí dvě vodičce. Ty on tady před mnou zdrhá nějaký diamantovej. Jak to? Já mu dávám totiž. Ty kokso, oni tady do mě jdou dva. Zabijte se navzájem. Ne! Jsi si dal zlatý jablíčko. Ne, nech mě žít. Ach jo, tebe nemám rád. I like... No, praškla mi helma. Umřeš. Koni pasy, nelez sem.
legy. Co? Že už mám jenom legy a to. A jak se tomu říká? Boty. Víš, já nemůžu anglicky. Kaloty a boty. Já neumí anglicky, je mu jenom 8. Takže, do vás. Pojďte v šmeď. Ty umřeš. Tady je Kiko. On je tady Kiko. Nebo Kiki, to je jedno. Kiki. Kiki, to je to skrýná krabu koní. Já jsem ho schodil dolů, nebo jí spíš, to byla holka. Fak, Kiko je. Tradadá, tak pojď si, ne? Ty šmejde. Nikoho zabijím. Mně je jedno, kdo to je. Hlavně, že umře. Umři! Umři, statečný bojovníku. Ale umřel. Jak ho jsem zabil. Aha, on asi neměl zlatý jablka. Počkat. Ježiši, co s tím telefonem zase hybnu? Počítíš, to je. Ne! Počkej, ten nikdo mě zabijí. Já se bodnu, aspoň to bude nejchytřejší. Jo, tady je ten, který jsem zabil, Tomik 6. Ne! To. Tak tady to bude asi konec tohohle videa. A čau. Já vím, vůbec mi to nejde, no dobře. Můžete dát like, pokud se vám video líbilo. Případně odběr, pokud nemáte. A zdar.